Dámy a pánové, všiml jsem si, že náš Slayer má na zádech pěknou díru. Pěkně odřený oblek. Od toho, jak ho v minulém díle narval ten úderník. No úderník jako, to, ono je to nějaký magia, vole, to je prostě magia. To je jedno, ale stejně tam musí úderník, to prostě takhle funguje, chápeš to prostě. To, okay, tak to okay, dobře, dobře, máš asi pravdu. Vím, že jo. Každopádně, dámy a pánové, máme tady další díleček a další řežbičku tady Duma, tady máme Octopusy zase. Čekal jsi to. Čekal jsem to, tož vidím to na dálku, že jo. Tady je víc. Tady vidím daleko víc oktopusů, jak je ta mapa. Jo, na vrchu je něco nad náma. Mm-hmm. Tak, pořeš ty oktopusy. Pěkná práce, to jsme lidi. Já už si dostal. Já ještě jeden byl, ty si to nevšim. Aha. Nevšímám si všeho, ty vole. Tak, někdo už po tobě pálí. Zelenou kyselinou. Tady z toho to nejde, jo. Jako. Ok, no. Dobrá. Tak, tady bude. Ne, Lukas ví prostě, jo, Lukas ví. Ten to smaží, vole, na grilovačku. Proto je to, je to tak, já potom si to samozřejmě dám na jídlo. Ano, ano. V naší pevnosti. Chu, proč to tady všude je, tady ty blbosti. No, ok, takže tady nahoře někde máme nějakou věc, někde nad náma. Jo, jo, tam okay. Byl, tam byl schovaný. Jo? Mhm. Ok, jak se vyboostovat tady na nahoru, tam se dostaneš, ne? Nebo ne? Kurva, kusí, jo, dostal se tam. Wow, tak to si úplně skočil někam. Já jako bych zase klídek, vole. Vodec se úplně splašil, vole, splašily se mi nohy, ruce, vole. Tak, další CDčko, Doom 64, to bude nějaká předchozí díly, nebo něco takového. Tak to bylo intro a tady pod náma by měl být. Tady pod náma je rytířský, my jsme samozřejmě hodní, že jo, aby jsem to završil. No a co dál? Hele, tady nějaký ventilačka, jdeme přes ventilačku. Za oktopusema, jasný, okej. Okay. Tak jo, kam teďka dál, jít, ne, nespí mi tady. Sorry, sorry, noc byla dlouhá. Chcete nějakou řežbu? Chcete nějakou řežbu? Určitě, určitě. Tak, já nevím, jestli mám jít nahoru, nebo jestli mám jít tady někde dolů. Nevím, asi dolů, ne? Tam jdeme dolů, tady je zelená. Jo. Ale nahoře možná bylo, my jsme tady mysnuli tady tuhle tu věc, ty vole, kde to tam prostě bylo. Vůbec srát, nevím. Srát na to, nahoře byl taky level, jo, tamhle je to přerušený. Vidím, to ale už teďka asi nenaplníme. Wow, bacha. Jo, tady tenhle to nás vlastně super. Může zranit, ty krásu, dívej se na ten Marzu, vole, to že je. Že jsme na něm. To je, myslím si, že tady tenhle je části Marzu rozletěného, tady všude jako vidíš jako Mars, no. Jo. A je tady vzduchoprázdno a nevím, proč my se držíme u země, jestli máme nějaký antigravitační prvek to píš, na sobě. To si píš, jo, to máme, 100%. Tak, tady je ventilačka, nevím, kam nás to může portíček. Hodit. No, jdeme do portíčko. Jdeme, skoč tam. Jo, to byl portíček dál určitě, tam jsme měli jít. K challengeíčku nás to hodilo, ale k jednomu tady tomu fialovému, ten je slabý, takže pohoda, to bychom měli dát. Tak, jestli já tady dám si tady plazmu. Jak mám, něco mám, tak. A jdem na to, 30 sekund pro tebe, jo? Napravo? Frozen? Pěkně? Krop to. Nalevo? 50%. 30. Nabij se náboje. Pěkně. 10 sekund, jo? Zabijo! No tak, vole! Kámo, nabijo, čurák. 5 sekund. Jedna sekunda to už nestíháme. To už nedáš. Nestíháme, to. Tak jo, pojďme znova. Když nemáš náboje. Máme toto. Tak, pojďme to zkusit ještě jednou, no uvidíme. Ty malý pív asi najít, to. Tak, haďátko máme tady asi pravděpodobně už dole, ne? Jo, teď už jo, tak pojď. Ne. To nevypadá dobře, tady asi Lukas zdechne, jako tak vidím. 5 sekund. 3% života, teď on si tady doplnil. Ujo, zabij to oko! Oku, nám chybělo tak malinko, ale už nemáme munici teďka. Brutálně málo. Už to nemůžeme zkoušet, no nic. No ještě máme motorovčičku, mohl by si, ne? Co? Máme motorovčičku. Dobře, ještě to zkusíme z motorovčičku. To cítí ze všeho dobrý, jo? Dobře. Pojď, já hned si nabera těch malých pívek. Jo. Tak, pojďme. Ono nás to hrozně moc zdržuje. Tak bacha, ty kráso. To jsem, wow, Lukasy, ty vole. 8%. Jo, já tady pojdu, to je v prdeli. Wow. Na druhou, obece. Tak, za chvilku si připrav rokovnici, už se tam dělá očičko. Očičko nalevo. Očičko, jo, očičko.
6 sekund. Já tam mám sepnutou jináčí modifikaci, kurva vole. Já znám sepnutou jináčí modifikaci, jak jsme ho tam poprvé zabíjeli. Tak to bylo špatně, to bylo velmi špatně. Tak, kolik budeme mít munice teďka? Jo, ale vidíš, můžeme zebrat tohle, já jsem to udělal na schvál, samozřejmě. Jo, takhle, to byla bechevrovčička taková, jakože. Mhm, jo, vítová všechto. OK, dobrý, tak jsme aspoň zebrali ten, tady máme ještě jeden extra life nahoře, ale ten nevím, jak se pro něho dostat. No, zkus to, zkus nahoru. Přemýšlím, životy máme plný, toto máme plný, ty máš tam dostat, co? No, teďkon bys mohl. Tam je, myslím si, že extra life. No, asi těžko. Asi ne, to vůbec. Tak ještě jednou to zkusím, ale myslím si, že nemáme šanci. Tady musí být nějaký monkey bar nebo něco takového, ne? Ne, tam se nedostaneme. Nevadí. Pojďme teda dolů, pojďme si dát znova tu arénu. Ale máme aspoň plnou munici, což je pozitivní. To jo. Tak. Tady má smešli, že? Já to portne k tomu challenge. Oka, jdeme tam. Já to musím splnit, jako já bez toho jinak nebudu spát. Proč už to mám teďka splněné? Mám 4 z 10. Nevím. Asi jsi to splnil, asi to sejplo. Ale nádor jsme nevyzmizíkovali. Já to budu rozbít. Zvláštní. Jsi to dal znova každopádně. Dal jsem to znova, no. Tak už tam je očičko, kámo, už tam je očičko. Tak, já si musím svapnout si, vole, tady tu blbost. Tak, dej mi. 5 sekund. Napravo, no, to je on. Pěkně. Máme to splněný, dobré. Super, můžu mít dál. Tak, já jsem si zase přepl tady tuhle tu blbou modifikaci. My si tam musíme dát ten granátomet. Já místo F-ka jsem na něho, na to oko předtím, tak jsem stiskával jináčí čudlu. Tak, to by bylo. Na po šesté, ale zvládli jsme to. Pěkně. Hej. Dobrý nějakou munici. Doberu, neboj se nic. Tak, si krydíček, nazdar. Jo, to známe. CJ-stvo. Mě zdají to mám stáhat, to zbraň hrozně moc líbí, ty vole. Tak, ok, jsem tylačkou navrch. A pak asi dolů, ne? Kam máme jít, kaž? Jo, dolů a rovně. Počkej, get to escape pod. Dobře. Můžeme jít tady tam jsme asi pravděpodobně ale přišli. Ale něco jsme tam mysnuli. Ty krávo. Už to nechápu, kámo. Pěkně, vole. My máme jít 100% sem, ale nevím, proč mi to dává tady tenhle ten bot. Je to nějaké bugnuté lidičky. Taky nevím, vole. Každopádně se asi pouzničku, protože si shakeuješ jak čurá. Já, vítaj, Rick je slabý kus, vole. Tak jo. OK, tady je tenhle stabilnost. Tady tenhle stab broka, ty vado, to je úplně hrozně slabý, ty vado. Ale úplně jako hrozně slabý. Tak, kdybych věděl, kam mám jít, tak by to bylo mnohem jednodušší, že jo. Já půjdu tady za tady tebou. Tak, výborné. Tady to ajzla ukončíme. Tak, tady je barel. Dej mi munici, please. Díky. Tak. OK. Tak, tady stěna, to je jasný, že jo. Tak, tady mám ještě munici. Zeberem si munici. A... Co je tady dole? Nějaký boost, ty vole, do dolů. Wow, do prdele práce. Okej, asi jsem se měl jít. Tak, teďka kam? Teďka tamhle přes tamhle tu řídku, jo? No, tak to... Dobře, to jsme nějak dali. Jsem chtěl udělat. Ty vole, očíčka. Očíčka, kručí. Tak, jedno oko. Druhé oko, pojď. Tak, to je paráda. Rikeš lehce vyblitý teďka bude. OK, nad náma je tady nějaká blbost, jak se na to dostat, tady přes tady toto pravděpodobně. Dobře, tak jo, to by bylo. Cestováníčko marzové.
Tyva, už jsem si myslel, že to nedoskočím tady. A tady máme velkého hajzla s mečíkama. A dokonce dva! Ty vole, tady tohle se nás zraňuje, to není dobrý, to není dobrý. A pavouček ještě do toho. Jau, jau, jau. Tak, já bych potřeboval si doplnit třeba tak jako oši. Dobrý. Tak to byl jeden extra life pro mě. A nemáme vůbec do ničeho munici, jsou tady všude ty sračky, ty vole. Osmička, devítka, ne! Tak, životy, dej mi. Výborná práce. Tyba, tady ti dva pekelníci, tyba, už je tady jako nebaví a nějak, jako úplně. Dobrý, životy pro nás. Tady další. Životy mi dej, díky. Tak. Já musím se pak jít podívat na toho rikša, ty vole, jestli se zblul, nebo jak to je. Ty krása. Dobrá vymazávačka, muzika tam hraje v chill. Hele, lekáreň. Octopus? Bude, nebude? Octopus bude, nebude? Nebude. Dobře, otevřela se nám tady další část, já se podívám, jestli jsme nic tady nemysnuli. Ne. A tady padáme pravděpodobně do další arény. Tož to je super. Máme lazéry. Tak jo, jdeme dál. Ty se zajímal, jak tě mám sejmout. Asi prostě jednoduše, že jo. Já mu zkusím narvat do huby. Kámo, nechceš už umřít? Wow, to je nějaké velké očíčko, pěkně, borec bez oka. Tak, teleportér. Dobře, to by šlo, to by šlo. Co vy tady ještě děláte, kluci? Vás já tady nechci. Vás já tady absolutně nechci. Tak, dobré, to bychom zvládli, jdeme se podívat na mapu, kam máme jít dále. Takže tady jsme to splnili a jdeme, pořád jdeme dolů prostě, pořád jdeme dolů co nejblíž na ten Mars a máme najít nějaký escape pod tady z tohoto dění, tak jsem velice zvědav. Kámo, kouchni. Tak, super. Očíčko, to bylo ještě jedno, nebo se mi to zdálo? Nezdálo se mi to. Dej si, mňami. Dobrota. Tak, super, vůbec nevím, jestli jsme tady něco nemysleli. Tak, nemáme armory. Jo, malen jsem se netrefil. Jde za tu brokovnici, ona je tady, tenhle je prostě hrozně slabá oproti ba dvou hlavní ovce. Tak to je trošku úplně někde jinde, no. Tak, OK, nahoru. Tak se dostaneme nahoru. Máme extra lajvíček. Jsme museli asi přeskákat tady z tohoto, že? Pojďme si ještě pro extra life, ten se vždycky hodí. Si tam nějak tady doskočíme, no. Jsem si úplně jist. Jo, tamhle vidím boost. Tamhle vidím boost, na který jsme měli pravděpodobně poprvé úplně skočit. Nám to tam švihne. Jo, přímo do té sračky. To je skvělé. No je! No je! Můžeš to vyskočit, synu? Dobré. Tak, paráda. Jsme na věžičce, nebo to bude nějaký radar, tohle z toho předpokládám. No, dál máme tady secretíček, to je... Jo, tamhle je rytíř. OK, skáčem. Tak, jdeme tady dolů. Jdeme pod to. OK. Musíme asi pravděpodobně zpátky, jasně. A teďka tady. OK, tak to bylo docela easy. To bylo docela easy. Dej mi, jsem hoden samozřejmě. Aby toho nebylo málo. Je, jsem malen spad, ty vado. Jsem hoden, ale malen jsem spad. Tak, tamhle máme do BMGčka nějakou munici.
se nám určitě bude hodit. Díky. Tak, super. Teď po nás někdo čílel. Tak, já si doplním tady s dovolením, kluci. Jo. Tyjo, takhle. Tady po mně střílí toto hovno. Ne, toto ne. No, dobře, no. Ale jako musím říct, že BMGčko 9000, ty vado, tak tady ta zbraň jako, kvalitka. Nemáme do ničeho munici, chtělo by to zabít nějaký zombíky teďka, který jsem všechny zabil. Tak by to chtělo zabít, samozřejmě motorovkou, že jo. Au, to spálilo prdel. A my máme jít tamhle, dobře. Tak, nerozumím teďka, kam mám jít. To mám tady přeskákat. Ne, to je blbost. Tak, jen rakety ještě. Pojď, taťkovi. Jo, jasný, rozumím. Dobrý, jdeme. Skákačáky, to je moje. Dobrý, to jsme zvládli. Tak, luku, pěkně. To jako do ničeho jinakšího nemáme munici, jo. Tak si tady rozdržeme pána na holení. Wow, tady tyhle nesty nemám moc rád. Tak, dobré, toto by bylo. Toto by bylo. Lehký taktický ústup vždycky musí být, jo. Prostě bez toho to nejde. Tak, štíty ještě. Tak, velice do brokovnice vidím ještě. Tak, super. Tak, máme nějaký mega jump. Co si chtěl podívat sem, jo, tady nahoře Energy Core, to musíme definitivně zebrat, aby jsme mohli zase si odemknout další věc u nás doma. Akorát jak se tam pro to dostat? To je otázečka, co? To je otázečka. Vidí někdo nějakou přístupovou cestu? Já taky ne. Jo, jsem si ho našel. Vzal jsem to přes ten boost. Tak, Sentinel Battery, výborná práce. Dobře, takže to by bylo všechno a teďka přes malé ostrůvky prostě přeskákat jak magor. OK, kde máme ten boost? Tady. Oh yeah, god damn it. Tak, kde pak to jsme? A nějaké vylepšeníčko. Tak, co my chceme? My chceme asi životy, že? Protože často teďka docela umíráme. To nesmí být. Tak, health upgrade. Dáme si. King of Crystal. Jsme dostali achievement teďka. Nevím, kolik už jsme jich otevřeli, ale asi pravděpodobně hodně. No a jo, to bude docela zábava. To bude docela zábava. Tak, tady mají teda nemůžeme, máme teda jenom jednu cestu. Nebo máme dvě. Můžeme jít tady za roh? Tyva, nemůžeme jít tady za roh. My musíme jít tady za roh. OK, akorát tam je to loknutý. Nebo ne? Ne, není, není. Dobré, jdeme teda tady má. Lock it a unlock it. Ježíš Maria. Octopusy zas. Dobře, tady nebude octopus. Zemři! Tyvado, lidičky, 200 životů. To je kvalitka už. To už je kvalitka, jako. S tím už se dá pracovat. Vylezeš? Nevylezeš. Vášni. To je taky nějaká arénka, tady jsem, jo, tady máme najít teďka klíček do naší branky. To je kvalit. A co z toho zase poseru, ty vole, jak to tady budu dávat, to je kvalitka. Tak. Ne, nebude, nebude oktopus. Nebude oktopus, nevadí. Tak, super, já už jsem se zase přiblížil k mikráku, soráč. A jo. Takže klíček je nad náma a my tam máme přeskákat s tadyma. Rozumím. Rozumím. Chtělo by to spálit, tady tu věc. Ať nám to dá nějaké štíty. Tak, báječné. Tak, štítaře, to známe. Jasný. Umři. Tak. Tady bylo jasný, že tady bude přece, že jo. Tady nic. Dobrý, s tadyma se nějak musíme vyboostovat navrch. A tady pokračuje cesta. Fuj, ty jsi hnusnej.
Tak jo, to by šlo. Dobře. Jo, tady jsou kostičky. Ale my se na ně nedostaneme. Jak je tady teda ta cesta? Jo, vyskákat nějakým stylem přes kostičky. A na druhé straně tady, tak je secret, na který nevím, jak se dostat. Ukáž. Musíme podle mě přeskočit nějak z vrchu. Nebo něco takovýho. Akorát, jak se tam dostat? Tady byly malinký kostičky. Jo, tady má. Hej, už to nejde. Můžeš tam prosím tě vyskočit? Nemůže. Tady tohle asi nebude ta cesta, ale... Tady jsem se lehce ztratil, nemáme tady nějaký čuflík. Máme tady čuflík, dívej se. Teď se něco děje. Teď se něco děje. Ale co se dělo? Tam se něco posunulo, že jo? Dobrý, rozumím. Je to víc než jasný. Máme skákat sem. Teďka přes ventilačku sem. Rozbít ventilačku, vezmeme si secret, super. Quake Champion Gorod. Dostali jsme nějaký zase CDčko. To je docela skvělé. Tak, kam teď? Kam teď a kam potom? Jo, naproti. Pěkná práce. Tak, tady máme klíčníka, lidičky. Máme klíčníka, zase go pasku, ty vadové tak palcát. No a... Já nevím, jestli chci dávat challenge, tyve. Vůbec nevím, jako. Protože ten challenge, to mi zase budu dostávat, tyve, na prdel totálně. Tak, zajímá mě, jestli jsem ještě otevřel tady ten secret, co byl tady. A Rikeš, ty vado, už se zviblu, v pohodě? Jo, kámo, mám tady challengeíček a ještě se tady mám dostat sem. Vůbec nevím, jak se tam dostanu, možná nás to tam portne až potom, já se trošku posunu. Ať si vidět, samozřejmě na kameře. Samozřejmě, já to můžu jedno v půlky. No a máme tady challengeíček fialovej, což bude zase nás portne do jinačí arény, kam já jsem tam mám dostat, jo, tady má dobrý. A byli tady oktopuse. Byli tady oktopuse. Ještě jsem tady nebyl, že jo, samozřejmě. Samozřejmě, ještě jsi tady nebyl, protože to by bylo blujánky prostě pryč. Pěkně. A tady dobré, tady to máme... To je ta fialová arena, ta nejhorší, jo, co je vlastně? To je ta nejhorší. Ta nám dá 3 body, našel jsem klíček samozřejmě, mm-hmm. Zaspal cát, vole. Jo. A pohoda. Pohoda. Ale jako jsem zvědav, protože... Totálně to bude těžké. Já si myslím, že tady budeme mít možná toho prvního červeného kráče. Jo. Na konci. Buď drže palce, každopádně. Jej. Pěkně. Tak, už to tady všude praská, bouchá, retarduje to tady, vole. Jak si vině, kámo. Já jsem nechal teďko odpočinu hlasivkám, samozřejmě. Nicméně, máme tu ty, co se teleportují. Zatím ano, takový ty lehčí. Teleportéry, jako to je zatím pohoda. Jakmile tady prostě přijde někdo těžší, tak to bude prostě potom v prdeli, jo. Tak, všude okolo tady jsou samozřejmě vybuchující barely. Který jsou nějaký silnější mi přijde. A tady kámo, co to je vole? Počkej, já se musím podívat do nějaký news. Kodexu. On asi nebude otevřený do té doby, dokud ho nesejmeš, víš, takhle to vždycky bylo. Myslím si to. Marauder. To bude tady ten otazníček, co tam máš, super heavy to bude, podle mě. Myslíš si? No jasně. Musíš to. Ale průvni to kulometem, to je. Ježišmarja, já už ho tady vidím. Je tady, dámy a pánové. Je tady. Já už ho tam vidím, to je velký špatný lidi. Nicméně tady máš aspoň větší arénu, takže on samozřejmě po tobě nepůjde. Já si sejmout tady toto, co tu je, ty vole. Wow. Loknul jsi to? Nemůžu to loknout. Tak, vůbec nemůžu, tady vyskočíme. No jako můžu, ale nepodařilo se mi to. Vole. Rakety jsme pobrali. On mu to ale nic neudělá, jestli se nepletu, ne? Nebo... Jo. Kámo, tak proč ho sejmout teď úplně normálně? Zabilo ho to jako úplně normálně. Ty ho nemůžeš loknout. Můžu ho loknout, ale nesmím tam měli jinačí animáky. Ježišmarja! Ty jsi sejmul, no prdeeeeee! Už to máš v tom kodexu, tak se podívej na hned. Podívám se na hned, mám to v tom kodexu? Jo, ty vada, mám ho tady někde. Kde to je? A tady je, dobrý. Mirk Drones? Jo, to je jasný, to je toho prísta. Prísta, to jsou drony toho prísta, nějaké. Headshot, kill a lot of resources, jasné. Ne, tady tohle to je... Jo, pravda. Weakpoint, jakoby. Jasný, weakpoint. Okej, okay, podíváme se ještě na image, jak vypadá toho vedo. Proč nemá ruce, ty vole? Nevím, tak jako prostě, tak asi nepotřebuji. Docela slabý kurz, jako. No, pěkně. Ale soustředíme se samozřejmě dál, protože přišli Pinkyovi. Přišli tady samozřejmě dalšíovi, jo, nějaký. Přesně tak. Jojej. Naber si štíty, ale já si nemám tady sedmičku. Go, za tebou.
Jo, jo, tady ty nejsou dobrý, Luke. To jsou americký fotbalisti bývalý, jo? To jsou, ano. To jsou, vole, z Redmins. Jau, ne? Pustíš mě k tomu skákačáku tady. Houpačka, ještě jedna houpačka. No, už jsem takto, když podnosím kulometem houpat se v ruce, není nic moc, samozřejmě. Kde pak vás máme, kluci? Nástup. Wow. Wow, Luke. Jsi byl hodně blízko. Já mě tady zblotnuli do prdele. Drž si odstup, lítají okolo tebe docela dost hodně. Máme osmičku, nemáme osmičku. Bohužel, bohužel. Tak, tady jeden určitě půjde dolů. Ještě chvíli, dá pěkně. Tak, super. To byl jeden, jo? To byl jeden a zbývají čtyři, nebo kolik jich tady bylo. Jo, byly tam nějak hodně, no. Tak, do toho to nemám munici, do kulometu mám munici. Tak, chtělo by to štíty nabrat. Takže tady pospravujeme týpka tímto a... Nabereme si munici a já jsem se tady zablokoval, to byla blbost. To byla velká blbost. Tak, potřebuji životy. Život. Lava ramena, kolena, palce. Tady tyhle ty zabiju nahned. No jasně. Ani si nestihnu z nich vzít ty životy. Pěkně, pěkně. Jeden už je dole, další. Já vidím, vidím, vidím. Já tam, vzít, já tam musím jít, ty vado, dokud ještě je. No, tak, když máš tři ty benzíny, tak můžeš sejmout i tady ty velké. Mhm, pěkně. Samozřejmě si to sejí úplně všechny benzín. Ne, ne všechny, jakože to to. Nemůže zjít, wow, najti. Ok. Tak, pěkně. Vůbec jako nestíhám. Jo. Tak, tady je zase víc samozřejmě. Už se to zdvojuje, strojuje, spěťuje. Myslím si, že ano. Taky. A přijdou úplně všichni, že jo, samozřejmě. Tak, paráda. Já se tady zeberu s dovolením. Ty krásu, to je řešpič. Asi se vzal lukomet. Asi jo, vypadá to. Jde to trošku okladit, zebereme munici, skočíme skrz portál. Jo jo, dej mu. Pěkně. Ty krávo, ten hoří. Ooo, tak tady seš hodně špatně, Luky, ne? To byla taková slepá ulička, to je jak když jedu jednosměrky na ženou fízlové z obou stran, vole. A to jsme zažili, takže to nechcem zažít znova. Můžeš už umřít, ty jedno hovado! Jedno blbý hovado! No asi. Pěkně. Tak, zháním, do čeho máme munici. Dobré, máme raketomet, takže pohoda. Mhm. Řízené střely, to fašírka. Je oblíbenec. No, ale tady tomu se ještě jako nechce. Ale docela se drží jako. Tomu se ještě nechce jít do hajan. Wow! Wow, low health, do prdele! Životy! Tak, Lukas vůbec neví, kde je a já už vůbec nevím, kde je Lukas. Ono, kdybys to měl popisovat pořád, kde jsi, to tak jako nestíháš. Těžce nestíháš. Dobře, dobře, fajné. Tak, myslím si, že nám zbývá poslední týpek. A byl tady jeden teda ten červený, kterého jsme ukončili předčasně. A. Prostě, to bych nechtěl. Ty blbečku, ty jeden blbečku. Začínám si to užívat lehce. Tak, a splněný. Máme splněný challengeíček, lidičky. Pěkně. Chci za to palec, jo? Pěkně, sever ten klíč, že ti zmizí, prosím tě. Palec. Už je tady dolů, jak chcete. Ale nezemřel jsem. Už se do toho chytám. Ještě tak 3, 4, 5 hodin nahrávání dneska a myslím si... Tak si to užij sám, ale vole. Myslím si, že jako to bude docela perfektní. Máme další klíček do toho... Valtu. Do domova. Chápu. Do domova důchodců. Tak, a tady máme secret, který vůbec nevím, jak zebrat. Ty mi musíš poradit, jo? Protože ty jsi takový chytrý... Budem ti říkat chytrák John. Ukaž mi to. A my se máme dostat semdle, jo? Tady. Já nevím, jestli tam máme jít přes tady tu ventilačku, nebo kam tam máme jít. Ale ne, já jsem osobně jako nenašel cestu, jo. Ono je to... Kde to je? Tady. Možná máme jít sem dolů. Zkusíme to sem dolů. No. Ono právě tady. Jsou zatím týpci a nevypadá tam nikde přístupovka. Tamhle vidím něco zeleného, ale zkusíme to jít tady mám. Okay, uvidíme, okay. Uvidíme. Každopádně máme 8 z 10, ty vado. To jako je mega kvalitka. Teď tak dole, jo, kam jsme padnuli tady? Tady jsme asi úplně nechtěli. Doleva. Yeah, tady je ventilátor, dobrý den. Já si tady zeberu trošku munitions. A tady nahoru, jasný. No tak teď už je to jasný. Tak, hoši, dejte. Na brokový se, to je skvělá věc. Tak, Pinky! Hello there! Tak, máš doplněno plno. Ty krásu, jako... ty štíty bych si nejradši nabral do kapsy sebou ještě. Bohužel. A teďka bychom měli jít do... Čekaj, tady má, ne? Nebo můžeme jít tam, ale tam je ten booster, tam aby nám to asi nepovedlo se. Čím
trochu, já jsem se tě lekl. Nestraž mi. Pěkně, vole. Oh, tady ta ulička tady vypadá velmi, velmi špatně, ty vole. To vypadá jak v tom v Resident Evil. Ale to jsou escape pody tady. Já vím, já vím. To jsou escape pody, nebo ty tam máš jeden tam máš otevřený, ne? Ty tam asi budeš muset jít do toho escape pody. Tady vlevo, vlevo, Luke je zelený. Jo, pravda. Zelený. Proč tady je zelená, vole, tak? Jasně. Počkej, to jsem nechtěl už posunout. Já jsem stiskal F-ko místo Ečka, vole, držubu. Tak jo, nasedáme. Doufám, že to s náma se dá i vystřelit, protože my jsme docela těžcí v tom obleku. No, to je pravda. Tak teď už konečně na Mars, jo? Teď už konečně na Mars. Na zbytek z něho. Free to... Prosím, ne. Nemůžu lítat. On leze přímo do toho jádra, kam? Pěkně, vole. Okej. Tak jo. Pěkně, no a tady víme, kde jsme, že jo? Tady víme, tak, kde teď jsme. Už je to, teď už je jasný, kde jsme. Ne, asi, vole. Pěkný. Pěkná práce, vole. Dáme, panové, jsme na Marsu! Když se lehce byl zbýt. A pan Samuel nám tady říká nějaké další informace, které jsou jistě zajímavé pro příběh. Ano, my je hrozně jako probíráme. Přesně tak, přesně tak, ale pro nás ne, takže. Dámy a pánové, to bude všechno pro tady tenhle ten díleček. Samozřejmě budeme rádi, když epizodu oceníte lajkem, oceníte komentářem, nebo si samozřejmě dáte odběr, protože prostě většina z vás ještě ten odběr nemá. Přesně, a my se uvidíme u dalších her, že jo, samozřejmě. Uvidíme se u dalších her, třeba Benlord nebo třeba Seven Days. Přesně. Pěkný, pěkný. Zatím zdar. Mějte se, ahoj.